Tak dneska tu mám Míru Wernera. Zdravím. Aleše Vondráčka. Zdravím. Oba ze spojů, oba mistři. A tím asi rovnou začnem. Nepřišlo vám to až moc snadný? Jestli můžu za hráče mluvit, tak první půlsezona ne snadná, ale lehčí. Pak už věděli, s kým mají tu čest ty soupeři a připravil se na to víc než předtím, takže tak. A to je otázka spíš pro vás. Rovnou jste šli do přeboru s tím, že projedete do divize, nebo jste nestanovali takovýhle cíl před sezonu? Takhle s velkou pokorou jsme si to všichni přáli. Šli jsme zápas od zápasu, i když se nám posledních těch pět zápasů nemoc zdařilo tak, jak jsme si přáli, protože samozřejmě udržet koncentraci hráčů, když pořád vyhráváte a máte tak velký náskok, tak tam to bylo takový zaskřípání trochu, ale jinak přáli jsme si a chtěli jsme postoupit. Co ten konec, no? Byl jako jenom úbytek motivace, nebo už jste zkoušeli třeba nějaký hráče nebo nové varianty jako pro příští rok? Nebo to fakt šlo jenom s tím, že jako titul byl v kapse, tak už se klukům třeba tolik nechtělo? Tak ten úbytek tam jako byl, ale furt v hlavách máte, že ten titul tam je, takže plně ta koncentrace tam je menší, ale furt je jako o něco hrává, jako tu čest toho klubu a tak. Já jenom, abych ještě doplnil, měli jsme spoustu zranění, což nebylo samozřejmě vidět. A velký obdiv je na našeho golmana Dočkyho, který se zranil, konkrétně ne při fotbale, to, že hlídal nebo svýho psa, který mu narazil v lese do kolena. Takže teďka vlastně půjde možná i na operaci, takže on chytal vlastně ve velkých bolestech. Aha. A chytal jak A tým, tak B tým, takže vlastně fakt jako toho měl hodně. Jezdí až z Liberce, takže málo toho naspal, takže i tohle to vlastně tomu nepřidalo. Zkoušeli jsme nějaké hráče z Bčka, jak to vypadá, když máme velkou marotku. No a to bylo asi to všechno. No. Potom ty lidi samozřejmě jsme chtěli vyhrát, ale říkám, už se nám dařilo držet tu koncentraci a ty lidi nedodržovali vlastně nějaký ten herní standard, který my jsme měli, hodně dotyků v balónu a prostě nehráli jsme tu naši hru a hráli jsme i se soupeřema, který potřebovali za každou cenu získat body, takže to bylo jak v tom hokejovém mistrovství teďka. Padali do střel a my jsme neměli takovou jiskru v očích, jak tomu říkám. Dočkej je určitě výborný golman, ale Ordel určitě taky. Jak dostanete takovýhle hráče vlastně do spoju? Jak to samý platí pro tebe? Vlastně ty máš spoustu druholigových startů. Tak jak se vám vůbec podaří takovýhle hráče oslovit, aby se do takového týmu dostali? No tak my vlastně s Verným, proto jsem strašně rád, že se uvolil tady pomoct. I tu vaši zkušenost, že tady máte dva, děkuju za tu toleranci velkou. My se známe už leta letoucí, jeho tatínka známe, to je taky perfektní chlap. Zapálený do fotbalu a rozumí tomu. A my to máme spíš jakoby rodinný podnik, že se snažíme s těma hráčema mluvit, snažíme se dodržovat co nejvíc jde domluvy. A ty hráči nám to potom si to říkají, že mají vlastně klid, protože jak si prošli ty profíci, tak ne všichni, nechci pomlouvat, ale ne všichni dodrželi hlavně peníze, protože opravdu, když si vezmete, že v druhé lize se hraje a nechci teďka říkat nějaký nesmysly, to asi ví Verny, kolem 30 tisíc a vlastně tady s prací plus, protože jsou to naši nejlepší hráči, v nižších soutěžích, teďka už ne, si vydělají prostě s prací u Fabia a u nás třeba přes 50 tisíc, jo. Takže gratulace k rodině a také vlastně on se věnuje malýmu klukovi, který už má balón ještě dřív než měl plínky v kočárku. takže taky má čas na tu rodinu a je to takový, že si vycházíme vstříc a oni jakoby si to mezi sebou všichni řeknou, tak potom už jak některý lidi jsou už unavený z těch jakoby nedohod, z těch dlužení peněz a z toho všeho, tak se k nám hlásejí. Kor, když jsme teďka dokázali postoupit do divize, kde samozřejmě nevíme, jak na tom budeme, ale budeme se snažit hrát co nejlíp a snažit se každý zápas od zápasu jít, tak už se k nám hlásí, jakoby už lepší, už to není taková, nechci říct, pro ty lidi, co nás neznají, není taková ostuda, jako že by šel ligový hráč, to je Verný, přišel s velkým srdcem, že to pomůže vykopat a taky to slíbil a pomohl to jako kapitán vykopat. A má kolem sebe dobrou partu lidí,
Máme tam Košuta, taky výborný hráč. Prostě no, všichni jsou výborní, tak já nechci jako říkat, snad kromě mě. Já to mám jako jenom ze zásluh, vždycky, když je to vohodně, tak utrpí těch pár minut. No. No, můžeš ti teda popsat, jak to bylo konkrétně u tebe? Proč jsi rozhodl, i když věřím, že si určitě jako profík pokračovat mohl, proč jsi rozhodl jít hrát vlastně tenkrát ještě A třídu? Tak co si budem, ten český fotbal není tak dobře placený. Není dobře placený, když máte byt v pronájmu, auto, takovýhle věci, starosti ohledně rodiny, tak prostě ten druhá liga určitě nikdo neuživí. Člověk musí pracovat. Já jsem tenkrát hrál v Chrudimi a dojížděl jsem tam v 5 ráno, abych šel do práce a pak jsem šel na trénink. Vždyť jsi hrál druhou ligu a makal se ještě. Přesně tak. A stejně se člověk nedostal přes 40 tisíc, takže tady jak říkám, znal jsem Fábia, díl už Aleše, teda, jak jsme říkali, znám dlouho a Fábio se k tomu přihlásil, že by si mě vzal pod křídla do firmy s tím, že by mi dal fotbal. Říkám, jdu do toho hned, protože peníze vládnou světem prostě tak. Já si ještě pamatuju Verniho, to byl fakt jako dříč jako blázen, nebo ještě je samozřejmě. Tak jenom prostě on chudák prostě dělal na nějakých stavbách, nosil kýble, tak jsme mu třeba přišli vstříc ještě vůbec, když za nás ještě nehrál, taky u nás se staral o hřiště, vlastně sekal trávu, aby dělal jakoby volnější práci, aby nebyl tak sedřený na ty tréninky. On samozřejmě my jsme se nejdřív znali my dva, pak poznal Fábia, on nás ještě reprezentuje v Hanspalské lize, to asi víte, co je 5+1. No, my jsme se tam potkali. No, a tam vlastně jsme my to třikrát vyhráli Prahu, jednou mistra republiky a byli jsme asi osmí na lize mistrů. Jo, takže tam se snažíme taky nějak působit. A jinak, co se nám vždycky všichni smáli, i v těch nižších třídách máme výborný fyzio. Máme tým teďka dvou masérů, vede to Kateřina Siručková, která vlastně má i rázovou vlnu, má všechny věci, a to některý ty kluci, což já nedokážu posoudit, ale aspoň to říkali, že takovouhle péči neměli ani v druhé lize. Uh-huh. Jo, že fakt je to nadstandardní věc, že se o ně takhle hezky starají. Takže i to je náš další benefit v rámci toho, a jsme z Prahy. Takže nejsme nějaká jakoby poční vesnice, že by ty kluci museli dojít 20-30 kilometrů na trénink a zpátky. Jsme prostě z Prahy, což je velký plus. No, tebe taky ty zdravotní neduhy, úplně se ti to nevyhýbá. No. Viděl jsem, že jsi hrával na stoperu teďka hodně, je to i jako vyústění toho, že už třeba asi nebyl tak fyzicky připravený? Ne, to je tím, že vlastně byla velká marotka, takže jsem musel zaskakovat a pomoct týmu na stoperovi, kde vlastně máme v týmu 7-8 středních záložníků, tak já byl ten, který se musel stáhnout a vypomoct týmu vzadu. Takže tak to bylo se mnou. A přihlásil jsi k tomu, nebo jsi byl vybrán? V začátku jsem se přihlásil, pak jak člověk je míjí na balónu a nemůže úplně útočit, tak už to sláblo u mě. Naštěstí se uzdravil, takže jsem se pak posunul a hnedka jsem tam zajistil ten postup, musím říct, s Podolím dvěma gólama. To se musím pochválit. Krásný střely a on jak je gumový, jak je malinký, tak má fakt výborný výskok a výborný timing na balón. A já jakožto amatér, když to sleduju, jak je to radost. Že i větší vlastně lidi nemají šanci získat ten balon, když jsou u něj, protože to perfektně čte tu hru. Co divize? Projedete tím stejně jak tím Přeborem? Já si myslím, že kdybychom měli kouzelný prsten a rabeli, tak bychom se to přáli, ale myslím si, že tak snadný to určitě nebude. Máme tam sice i zkušenost, myslím, že s druhým týmem, co teďka skončil druhý, jak jsme hráli. Jak se to jmenovali? Újezd Praha. Újezd Praha, s nima jsme hráli, vlastně o gol jsme prohráli a byli hratelní. Ale to bylo spíš, že jenom takhle na dálku to sledujeme, jinak zase půjdeme s velkou pokorou zápas od zápasu. Problém těch špičkových hráčů je, že prostě už je mají naštěný a při první zápas v Přeboru Královice dostal neskutečný nářez, že měl prostě úplně červený kotník Verny, že prostě věděli, že to je náš nejlepší hráč, tak prostě muselo být o ně postaráno, což bylo škoda docela, ale to je fotbal, to zase si k tomu patří. Já jediný, co doufám, že to bude jako teďka v Přeboru. První půl rok, všechno výhra, pak už se na nás připraví, ale už to nedotáhnu. To je takový můj plán vysněný, kdyby mohl nastat. Okay. Držíte to pohromadě, přijdou nějaký posily? Jak to vypadá s kádrem? Zase přes Verniho se musí poděkovat. Máme domluvený jednoho, dva hráče, který dřív hráli jakoby vyšší ligu v Německu. To už bys měl brát provize, ne? Zatím jsem si nic neřekl. A zatím jeden člověk z Kolína nám to odřekl teďka.
Máme výborného golmana. To asi nechám říkat Verniho, ten s ním dokonce pracuje. Je to nějaký kluk z kontinentální ligy z Ukrajiny. Má tam jeden stav proti Sportingu Lisabonu. Takže vlastně to bude golman 1,90 Oleg, Oleg se jmenuje, nebo Aleksandr. Saša. Aleksandr Saša, protože mám asi 4 Saši, takže, jo, takže ten by měl posílit a bude muset mít bohužel, nebo bohudík, 4 golmany na 2 týmy, protože jsme měli jenom 3 a evidentně to je málo. Prostě, no, takže. Měl zase otázku pro vás. Když ten tým postoupí do divize, co to pro tým znamená? Jako myslím z hlediska toho majitele, vůbec jako z nějaký regule, finance a takové věci. Je tam nárůst asi o nějakých 30%. My jsme to počítali s Fabiem, takže prostě nějakých řádově 500-600 tisíc by měl být nárůst. Samozřejmě se zvedají se lidem price money v rámci bodů. Budeme zavádět vlastně 12-měsíční výplatu, tak vlastně. aby ty kluci byli v klidu i v nehracích měsících. Můžeme asi prozradit to, že se poslal teďka, budeme mít na konci července, druhý týden, poslední v červenci, budeme mít soustřední v Itálii, kam jezdíme snad od druhé třídy. To zařizuje všechno Fabio. A psal se teďka mail, že vlastně Leče si s náma snad bude chtít zahrát přátelské utkání. Jako jo? To Leče? Normálně. Ano, jako to Leče, ta první liga. Takže teďka čekáme na odpověď, protože trénink my jsme se trefili stejně časově a oni jsou 50 km od nás. Takže potom samozřejmě, když bude mít to, že nám to přišlo, že můžeme si s nima dát to přátelské utkání, protože už jsme v našich poměrech čtvrtá liga, že už to není tak nejhorší, takže si s náma chtějí dát přátelské utkání nebo si s náma zatrénovat, to bude stejně o hodně gólu, ale bude to velká ta. Dobře, Verny má jiný názor, já nevím. Jo. Takže asi s velkou pokorou, když tohoto dostaneme, tak samozřejmě budeme to chtít dát i vám vidět, že bychom tam prostě vypravili nějaký auto s nějakýma novinářema, jenom protože by to byla pro velká čest a vůbec, aby jsme to nějak zdokumentovali, protože pro TSP Praha by to byl jakoby velký díl, jako si zahrát s takovým velkým hráčem. To teda určitě. Jo, takže teďka čekám, jaká na odpověď. Posílali jsme to minulý týden, takže nevíme, ale říkám, Fabio tam má kamarády, takže to nějak domlouval, ale musí to jít po oficiální stránce, aby jsme neudělali něco špatně. Mm-hmm. Takže uvidíme. Kolik stojí takový soustřední v Itálii pro tým? On tam Fabio jezdí už asi 10 let, tam jezdí s těma týmama. Já nevím, jestli to bylo i zvykání tohleto, já to s vám jsme nebyli, ale možná, že jo. Tam vždycky, když přijde jakoby někdo nový hráč je u nás, tak tam musí zpívat, protože Fabio ještě mimo jiné, protože miluje nesmírně fotbal a my jeho, tak je bubeníkem v kapele, takže on vlastně takovýto karaoke, on prostě zpívá. My nespíváci prostě zpíváme taky. Takže vždycky všichni noví, tam musí mít nějaký krátký vystoupení, jako takovýto pasování do toho týmu, že musí zaspívat nějakou písničku. Máme tam pronajmutý 2 penziony, jsou tam dvoufázové tréninky, trénuje se ve 2000 asi 100 metrů na umělé trávě. A v horách je to vlastně Passe Pordoi, tam, kde je cyklistická oblast. A ještě to je ke všemu, nechutná, to musím ještě říct ke všemu, pro všechny, to je nechutné. Miluje kolo, jo. Takže on nemá elektrický kolo, ale ještě dává nám tam zabrat, takže my všichni prostě stejně pro mě 3 první zápasy musíme prohrát, nás bolbole zadky z těch kol, protože to namaháte úplně jiný svaly, ale prostě on to miluje, já jsem to začal díky němu milovat taky, takže si tam půjčuju už kolo taky. Už i bez elektriky, jo. Takže máme výšlapy, no. Tam nejhorší, co na tom soustředí, je, že ten hotel je tak, že to bude buď dolů nebo nahoru. Žádná rovina, ale žádná. Přesně tak. Takže když jedeš dolů, super, ale musíš to vyšlapat zpátky. To je nejhorší věc prostě. U toho hotelu je potok, kde se vždycky my schladíme. Pak vlastně Fabio tam bere svoji ženu, ta nám vždycky chystá nějaký melouny, nějaký lehký občerstvení, takovýhle věci, takže to fakt je to nádherný 4 dny Natálka vlastně. Jo, takže. Je tam u nás jakoby hezký postaráno, já taky lítám kolem klukům, protože já nejsem hráč. Já jsem taková ta technická pomoc. No, co je vlastně přesně vaše funkce? Já mám strašně moc rád fotbal a nerozumím mu, ale prostě opravdu mám ho moc rád. To si málo kdo umí přiznat takhle. Já to vím, takže prostě
Jsem rád, že ty kluky občas někdy, no já je skoro furt rozesmívám, protože vždycky troje housle při bagu není problém u mě. A já mám spíš takový to, že organizuju to praní dresů, starám se o ty pomůcky, dobře dělám kustota, také to řeknu asi. Jo, a vždycky občas seženeme i nějakého hráče, vlastně přes tu Kateřinu se nám podařilo sehnat Košut, výborný hráč, výborný kluk. A tak se nějak to tak všichni podílíme, my to nemáme jako funkčně. Samozřejmě vůbec netrénuju, protože tomu samozřejmě nerozumím. To má na starosti všechno Fabio a Fabio je vlastně hlavní sponzor, který vlastně platí mzdy hráčům. Já se podílím trochu na tom provozu. Mm-hmm. Co váš tréninkový proces? Tím, že jste vlastně byli odskočený bodové od toho vlastně zbytku soutěže, platí to i pro trénink, nebo trénujete jako běžný přeborový tým? Jako běžný přeborový tým, s tím, že občas se tam sejde málo na tréninku, s tím, že ty starší hráči mají práci, mladší hráči mají školu, takže se to někdy sešlo v 8 lidech. Když to vyšlo, tak se nás tam sešlo 18-19. Hmm. Tam to bylo jak kdy, trénoval se dvakrát týdně, ale ne pokaždý to bylo 100%. No. A s tou divizí to zůstane stejný teďka? Máme to naplánované tak, že by měly být v září 3 tréninky, včetně pondělka, ale pak vlastně tyhle ty kluci, pět členů našeho týmu hraje ještě Hanspalskou ligu, tak je to jakoby ten prodloužený třetí trénink. Uh-huh. Že 3 tréninky asi v tom prvním ročníku divize nedáme a ještě jenom taková technická vsuvka, my trénujeme dohromady Ačko i Bčko. Jo, neříkám, že to nikdy nerozdělujeme, ale je to prostě jak 2-3%. Vzhledem k tomu, že někdo má krátký, dlouhý týden a nejsme profesionálové, teďka sice budeme vypadat jako profesionálové, protože já jsem slíbil Fabiovi, že seženu sponzora, vypadá to, že mi to klapne, že už budeme mít autobus. To jsou novinky, paráda. Takže takhle a samozřejmě přejeme si, aby až na svazu budou losovat, aby vytáhli kategorii B, jako všichni, tak, aby jsme nejezdili nějak extrémně moc daleko. No. Co areál? Plánují se tam nějaký Areál byl strašně dlouho zatížený soudníma sporama, ty trvaly skoro 12 let. Mm-hmm. Takže teďka to nějak jakoby doznívá, to starý vedení a je tam naplánovaná nějaká objemová studie, ale vzhledem k tomu teďka, jak víte, škrtají ty dotace, protože vždycky musíte mít nějakou spoluúčast, takže my to tak nějak tak opravujeme. Jsou tam navrženy nějaký 3 fotbalové hřiště, 2 umělky, 1 přírodní tráva, nebo 3 umělky, aťka nevím. Měly by tam být 2 hokejové haly s Jirkou Šlégrem tam za tou naší halou. Ta hala by se měla připojit jakoby divácky, aby to bylo velký. Takhle nechceme tam mít asi ligový fotbal, protože by, když pominu na to, že bychom na to neměli peníze, tak ten prostor by byl zbytečně v Praze drahý. Takže pokud bychom měli sílu sponzorů a dobrý kluky, a mohli si přát druhou ligu, tak bychom si pronajmili Rošičák nebo něco takového, jako to bylo asi, ale bylo by to spíš jako akademie. Jako my jsme pokukovali a teďka Jirka Šlégr nám domlouvá nějakou návštěvu Red Bull Academy v Salzburgu, to neříkám, že jsme měli být 1:1, ale mít tam prostě dobrou rehabilitaci, kdyby tam byl nějaký velký sponzor, prostě připravit to pro nějakého sponzora. No. Takže do budoucnosti to bude dobrý, akorát vám nemůžu říct, do jaký. Jasné. Zase to dožijeme všichni, vy jste nejmladší, takže vy určitě jo. A když se bavíme o akademii, tak to vyloženě vytvořit prostory akademie pro ty velký kluby, co už v Praze fungují, nebo vyloženě jako akademie té spoje, která bude produkovat své vlastní talenty? Spíš pro ty velký kluby, my jsme tam prostě chtěli mít aspoň jedno zastřešené hřiště, velký fotbalový, tak jak to má ten Red Bull, generace 4. kategorie, 5. generace, jo, že máte takový ty lepený oblouky. Celoročně, takže chápu, že Sparta a Slavie by tohoto využívali. A tam už potom se přátelíte s těma hráči, když tam bude nějaká rehabilitace a možná třeba nějaký 5., 6. hráč, který se nikam nedostane, by možná mohl jít na hostování do spojů. Tohle to byla ta myšlenka. Já bych neuměl organizovat takhle velký projekt, na to by samozřejmě musel být zaplacený profesionálové. Uh-huh. Spíš vybudovat ty prostory a tam ať to žije sportem takhle, než. A když jsou s tou divizí spojený větší náklady, pak předpokládám, že i s tou třetí ligou budou spojený nějaký větší náklady, je nějaký způsob, jak to vrátit? Jako je pak i větší příjem, když člověk hraje, nebo tým hraje větší soutěž? To bohužel také není to jenom láska ke sportu, ale vzhledem k tomu, že jak je Fabio chytlej tím sportem a tím fotbalem, tak má kolem sebe spoustu přátel, který
ty Italové prostě to jsou ďáblové, který prostě milují ten fotbal, takže když budeme jakoby by vejš, tak oni i tak budou chtít nás sponzorovat a i tak mají jako spoustu mladých hráčů i z Itálie, který by si u nás chtěli zahrát. Neříkám, že teďka se bavíme o divizi, to asi ne, ale o těch vyšších ligách, ale to je spíš jenom taková mlha, protože zatím jsme jenom v divizi, nebo zaplať pámu, jsme v divizi a tam s tou pokorou musíme bojovat. Jak se ti spolupráce s Fabiem? Za mě fantazie. Mě úplně, jak to říct, změnil život. Dal mi šanci se u něj to prosadit v práci, na fotbale a myslím si, že za mě úplně mě otočil život o 150 stupňů. A je v práci jiný, než je na fotbale? Stejně furt ostrej. Ostrej, jo? Ono se nezdá, on působí jinak v práci, kde vlastně je to biznis pro něj, že jo? Takže je ostrej. Na fotbale je taky ostrej. Nedá nic zadarmo, nedá. Je to prostě Ital, no. Můžeš to popsat nějak blíž, jak funguje Ital oproti běžným českým trenérům nebo X trenérům si začal předtím, tak... Tak zase na to, že to je Ital, tak vůbec neřešíme taktiku, což je za mě třeba super, že to nechává na nás. Ale pak, když už jde do tujího, tak se zase lehce naštve a dá to najevo. No. Někdy teda musím s ním ze 100% souhlasit vždycky. Zase když už vyletěl, tak to mělo hlavu a patu. Což byly třeba posledních těch 5 zápasů, co jsme hráli špatně. Takže... Myslíš si, že i divize se dá takhle vyhrát bez taktiky, jak říkáš? Já si myslím, že už to trošku té taktiky bude chtít. Možná i trošku víc, že tam už jsou vyspělejší ty týmy. Že tam už to bude nejenom o fotbale, ale i o nějaký taktický válce. Uh-huh. Jak jsi bojoval s tím, když jsi přešel z profi do amatérského fotbalu s tou úrovní, ať už třeba soupeřů, anebo asi i spoluhráčů, aniž bych chtěl jako někoho urazit? No, každý si bude myslet, že to bylo lehký, ale vůbec. Vůbec, je to úplně jiný styl a já sám jsem si na to zvykal třeba 2 měsíce. Je to úplně jiný pohyb, úplně jiný myšlení než normálně. Je to fakt úplně velký rozdíl za mě. Co ta Handspalská liga? Handspalská liga, já jsem dlouhý léta hrál tady s Alešem ve spojích. My jsme udělali ty tituly, takže to bylo spíš takový... Ta Handspalka je dobrá v tom, že člověk tam získá techniku. Ani ne taktiku, ale techniku na balonu, nějaký ty jeden na jednoho takovýhle věci a dá se to přenést do toho velkého fotbalu. Je tam na tom fotbale máte pak větší prostor i na tu kliku, takže tam fakt, jak je malý to hřiště, tak člověk musí umět pracovat s balonem. A krásně se to dá přenést do velkého fotbalu. Ty jsi hodně často okopávaný. Jak dlouho to ještě vydržíš se nechat rasit na tom hřišti? Říkal jsem, že spoje dovedu do druhé ligy a pak už končím. Takže ještě do té druhé ligy to vydržím a pak seknu s tím, protože někdy to fakt bolí. Někdy je to fakt náročný a člověk ještě chodí do práce, takže si nemůže dovolit marodit. Takže to člověk musí zkousávat, zavázat to a jde se dál. No. Jak dlouho myslíš, že to potrvá do té druhé ligy? Máš 28, stihneš to? 3 roky. Teď jsem si udělal srandu. Max 4. Já si myslím, že max za 4 roky bychom tam mohli být. To určitě ne. Můj názor. To se nedá podle mě stihnout. Ne, tak máme. Já si teďka z toho dělám srandu, ale myslím si, že tým jako na to máme. Tam jsou zkušený hráči, dobrý hráči. Od golmanů, od Dočkyho po Šimo Havrdu, Tadeáše, Jirka Miskovič, Kuba Kubek, který jsou zkušený, mají super, super kariéru. Jako, a i díky tomu, který lidi tam jsou v těch spojích, tak to tam funguje, že i bez té taktiky se to dá uhrát, protože víme, jak to hrát a už jsme i na sebe zvyklí. Takže za mě se to dá v nějaký fázi urvat až do té třetí ligy. Ta divize se dá podle mě udělat a ta třetí liga, ta je prostě už fotbalová, to už pak člověk jako musí mít i štěstí, ale... Když se přivedou pak nějaký třeba posily a mladí kluci, a tak si myslím, že se to dá. Jinak, abych řekl jenom tu dráhu té spoje Praha. My jsme vlastně my té spoje Praha vlastnili Union Žižkov. To bylo založeno vlastně 1907, chytal tam za ně Vlasta Burianu. A já jsem se teďka nedíval vůbec, kolik Union Žižkov vlastně, v jaký byl nejvyšší soutěži, jestli my jsme to teďka vyrovnali, nebo jestli oni hráli ještě o kategorii vejš. Nicméně oni nám ten tým sebrali
odešli pryč a my jsme začínali jako od nuly. Takže jsme stavili jak dětský týmy, tak velký fotbal, takže právě proto to nemáme tak dobře zaběhlý jako všichni tyhle ty týmy na tom poháru. My jsme opravdu jenom rodinný klub, patří do toho ještě Dicanio, který nám taky s tím moc pomáhá. A opravdu se snažíme prostě pro ty hráče mít co nejlepší podmínky, ale v amatérském pojetí, no. I když fyzio je profi, ale ostatní amatérský, no, takže. No a co tam mládež? Jak to tam vypadá ve spojích s mládeží? Pomalinku nám teďka pomůže hodně, že se staví, já nevím kolik, jestli 10 000 bytů na nákladovém nádraží. A co se stalo vlastně v tomhletom roce, že postoupilo do druhé ligy Žižkov? My jsme vlastně taky na Žižkově, takže my jsme postoupili do divize a do první A třídy jsme vyhráli s Bčkem, jako, takže vlastně máme tři první místa na Žižkově, jenom jakoby dva fotbalové kluby. My se samozřejmě kamarádíme se Žižkovem, znám pana majitele, takže všechno jako dobrý. Je teda na stole nějaká spolupráce se Žižkovem, protože oni taky tu fluktuaci těch hráčů teďka, že už postoupili a asi ne, mají sice Bčko, ale přece jenom ta divize už je vejš, tak by to pro ně mohlo být zajímavější. Takhle my vzhledem k tomu, že jsme ještě jakoby chudá tělovýchová jednota, tak ale do budoucnosti určitě ano, protože oni nemají problémy s hráčema, ale oni mají problémy s prostorem. Oni jak prostě mají to jedno hřiště, jako my máme jedno hřiště, tak to únosnost to hřiště by. Oni by šli k nám hned trénovat, ale my si to nemůžeme dovolit, protože ta tráva má určitý, ne motohodiny, ale hrací hodiny, takže bychom vlastně o to přišli. My máme přírodní trávu, my nemáme položený koberec. Jo, máme závlahu a to jako to rotejro po to, co jsme našli, jako jo. Ale zatím je to takhle, ale říkám, je tam hrozně moc prostoru volného, kde se dá moc stavět a je dobrý, že se můžeme rozrůstat, což k mý velký smůle prostě ten Žižkov nemá. Ten má prostě jeden stadion a chudáci nemají nic. A furt někde hostují a lítají, takže tím to nezávidím. No. Krom teda soustředění můžeme se těšit ještě na nějaký hlubší napojení fotbalový mezi vlastně Itálií a Českem, co se týče spojů. Takhle nevím, jestli po tom zápase, pokud samozřejmě bude, ještě s náma Italové budou chtít hrát. Když kluci porazí, ne, to jsem si samozřejmě dělal srandu. Ale co mi vysvětloval Fabio, je, že tam stát sponzoruje fotbalisty, teďka nevím do jakého věku, jestli to je 19, 21 let. A pak o ty fotbalisty nemají moc zájem ty kluby, protože vlastně stát neplatí. A to samé je tam strašně moc trenérů, takže on vlastně. Jsou tam ty licence FIFA, že on má nějakého kamaráda, který kdyby jsme náhodou se dostali do třetí ligy, tak říkal, že by ho dokázal jakoby finančně ohodnotit a jsou to prostě kluci, co hráli první ligu. A bohužel to jméno teďka ze mě nedostanete, ale že tam má spoustu přátel, že by oni mohli vlastně posílat na zkušenou ty kluky do té třetí ligy. Do divize to je asi málo a pak vlastně by byl nějaký takový transfer, že jich tam je strašně moc. Jo, a i Itálie podle jeho slov prostě ekonomicky na tom není moc dobře. A jsou jakoby chudší krajiny a prostě ty kluci prostě milují fotbal, takže si myslím, že budou do velké budoucnosti díky Fabiovi bychom mohli mít dobrou spolupráci. A ještě jsem zapomněl samozřejmě zmínit jednoho, a to je vlastně Ivan Komorský, to je vlastně člověk, který se stará o B tým a ten nám právě dohodil tohle špičkového golmana, dohodil nám spoustu špičkových hráčů, který teď už díky válce, ale předtím prostě hráli i nějaký první ligy v ukrajinské lize, jo, takže ty jsou u nás jakoby ubytovaný na hřišti, protože jim vlastně Ivan moc pomáhá v rámci té války, jako uprchlíci, mají tam rodiny a výhoda u těch mladých kluků, co nemají rodiny, že vlastně oni jenom hrajou fotbal. Oni jako nechodí za přítelkyněma, oni chodí do práce na fotbal a byli na hřišti, takže proto máme dobrý tréninkový jako jednotky, že tam je těch Ukrajinců hodně a to jsme samozřejmě rádi. Jo, takže. No, hlavně já jsem teda se xkrát potkal s nějakýma klukama z Ukrajiny, ať už ve třetí lize nebo jinde a vždycky byl jako strašně pracovitý, no, že jako to se jim nikdy nedá upřít, že teda. Nevím, jestli to můžete potvrdit, ale jsou, vždycky. Jsou takový ty houževnatý, bojovný, prostě jo, je to tak, já můžu jenom souhlasit. Někdy občas, co máme možnost sledovat v té Hanspalse,
že to čistě je ukrajinský tým, tak jsou někdy víc hádaví, než jsme jako my Češi, jako že prostě, ale to patří k jejich nátuře, to není nic špatného, ale prostě, že jsou takový. Na tom hřišti se to hodí, jako jsou přesně ty hráči, proti kterým hrát nechceš, ale v týmu je jako potřebuješ a chceš je tam mít. No. No, tam velký dík tomu Ivanu Komorskému právě, který tohle to má, protože když někdo má nějakého takového špičkového sportovce, tak už asi na té Ukrajině on je známej. Oni vyhrávají nějaký ty menšiny, dokonce vyhráli ještě nějaký turnaj i na Ukrajině před válkou. Jo, takže oni tam hodně známí, takže vlastně ty kluci se k němu automaticky hlásají, on jim vyřídí doklady a pracují pod jeho firmou, takže, takže je to dobrá symbioza. No a ještě s tou Itálií funguje to i naopak? Nebavili jste se třeba někdy s Fabiem, že by tě poslal někam na zkoušku do Itálie? Tak jako už asi pozdě. 28 už je asi. Říkal jsem si, že ještě bych mohl teďka vylítnout proti Leče, zahrát dobrý zápas a podepsat to tam na nějaký 2-3 roky, ale ne, já jsem měl nějakou svoji hlavu, svoji cestu tady v Česku, ale bohužel to nevyšlo. Naštěstí, jak jsem říkal, mi pomohl po té kariéře, takže. Já si myslím, že jestliže pošle Vernio a Fabio do Itálie, jak to bude pro kamion mozzarelli, jako jo, ale vzhledem k tomu, že tady má svoji životní lásku a narozeného krásného syna, tak už by asi nechtěl trávit, nemůžu mluvit za ní samozřejmě, ale tolik času jakoby mimo rodinu. Jo, a mimo samozřejmě tátu svýho, že jo, protože nerozlučná dvojka s maminkou samozřejmě. Já bych samozřejmě všechny vzal sebou. Jo, takhle. Takže tak, no. Proč myslíš, že to by to nevyšlo úplně až třeba do té ligy, že bys nemusel říkat, že se prostě tou druhou nedá uživit, ale naopak bys třeba bral někde miliony? Já teďka poslední dobu, co potkávám ty lidi, co jsem kolem nich hrával fotbal, to říkali, ty jsi na tu ligu měl. Tak to je pro mě nejhorší věta, co mi můžou říct v tuhle chvíli. A za mě to nevyšlo, protože si myslím, že výkonnost na to byla, ale neměl jsem nějaký zastoupení. Šel jsem s tím, že vlastně budu svůj hráč, že vlastně mě otec vykoupil ze Slávie a vlastně jsem patřil jemu a vlastně kamkoliv jsem šel, tak jsem šel zadarmo. A na tom jsem stavěl, že vlastně jsem hráč zadarmo, tak pojďte mě vyzkoušet aspoň na tu přípravu. Ale nikdo se k tomu nehlásil a myslím si, že to je tím, že jsem neměl třeba nějakého agenta, nějaký zastoupení a nešel jsem na nějaké doporučení, ale šel jsem tam s tím, že pojďte mě zkusit. Dejte mi jenom tepláky, tréninkové věci a pojďte mě zkusit, já vám to ukážu. Promiň, že tě přerušu, ale to fakt fungovalo tak, že ty jsi odehrál dobrou sezónu ve třetí lize a vyloženě jako tvůj táta to obvolal prostě, aby tě jako dostal nějaký testy. Takhle úplně přesně ne, protože díky té třetí lize postoupil vždycky nějaký tým a já jsem proti tomu týmu, jako bylo ve třetí lize, postoupil Vyšehrad. Tak jsem proti němu zahrál fantasticky a trenér řekl, OK, tebe chceme tě, vyzkoušíme tě. Jak říkám, ukázal jsem kvality, šel jsem tam. To samé bylo, když jsem byl ve Štěchovicích, hráli jsme proti Olympii Radotín, nebo Olympii Hradec Králové tenkrát. A proti ním jsem zase zahrál fantastický výkon, dvakrát proti ním a zase řekli, pojď, my tě zkusíme, pan Sazima. Říká, hele, pojď, zkusíš to na přípravu, bingo, zase. Nechal jsi mě tam, takže pro mě to bylo jenom takový dostat tu šanci ukázat, co ve mně je. Ale jakož jsem tam neměl žádný zastoupení, tak si myslím, že to bylo špatně v tomhleto. Že jsem šel sám na sebe a ne přes někoho. To je můj názor takový, proč to nevyšlo. Jo, asi. Až tam bylo nějaký úskalí, co jsme měli možnost se bavit, kdybych říkal něco špatně, tak mě určitě Verny opraví. Že tam bylo prostě nějaký, že ho prostě někdo zranil, zrovna nešikovně, že se znova učil chodit a takovýhle věci. Jo. Takže vlastně to asi nepomohlo té kariéře. Že to byla prostě jenom smůla, asi jako když teďka ten golman upadnul na koni. Že? No, bez, že? No, no, no. On samozřejmě neupadl na koni, on za to nemohl, ale prostě nějaký lumpového prostě zbyli, takže prostě mu mě přerazili. Páteř jsem něco směl přerazili. Obratel a znova se učil chodit. Jo? A to zrovna byl ten nejproduktivnější věk, jak byl kapitán reprezentace naší, že jo, juniorů. Ještě tam byly další věci, o to nemá se musí bavit, ale jenom tohleto zdravotní prostě tomu taky nepřidalo. Prostě ve špatný čas, ve špatný době, ale po to víc, co měl smůlu v začátku, tak teďka má štěstí, takže je na spojích, má krásného syna a dobrou práci a je zapať pámu zdravej, takže jsme rádi, že ho máme. No, vyprávíš nám, co se stalo, nebo se k tomu nechceš vracet? Pak se k tomu nevracel, asi to ani nepamatuju, jako, ale v špatný období to bych úplně. OK. A teď už jsi jako úplně zdravotně v pohodě? Teďka jediný, co mám, tak mám zánět v koleni. Ten musím jako rozchodit, ale rozchodit. Bude to dobrý. Okay. Takže tak.
Je to velký srdce, absolutně zdravý, perfektní fotbalista. Říkám velký srdce, protože jako když se prohrává a nedaří se, nehrajou, tak jsou dva lidi, je Verny a Kuba Kubek, vlastně to jsou takový ty srdcaři, ty správní hecíři, že i když se nedaří, tak prostě ten tým táhnou tak, jak by to mělo být, jo, prostě kupředu. Že někteří lidi běhají se sklopenou hlavou, někteří lidi to nebaví, protože už víme, že jsme postoupili a ty lidi ty dřou furt do poslední minuty a to je proto je kapitán, proto jsou kapitáni vlastně. Když to není Verny, tak je tam Kuba. Xkrát jsem se tady bavil s hostama o tom, že jim ten přebor strašně vyhovuje v tom, že je to všude kousek, nemusí nikam jezdit, vlastně znají třeba protihráče, spoluhráče, jako baví je vyloženě ta Praha. Nehrozí tohle i u některých hráčů, třeba u vás, že se jim do té divize úplně chtít nebude? Začneš? Dobře, jak já tady začnu. I shodou okolností jsme teďka řešili Hanspalskou ligu, než jsme vyšli sem nahoru. Bylo to jméno Stanislav Bejda, to je šéf, trenér reprezentace Hanspalský, jako celorepublikový na mistrovství světa, něco nás ptal na tuto otázku, kterou si nám položil. Jestli to budeme brát jenom, že chceme prostě postoupit do divize, mohli jsme zůstat v přeboru a prostě nikam necestovat, ale my to máme, jak jsme si oba dva s Verným, aspoň za mě a za ní taky, řekli, že to má být na sportovno, že prostě člověk má chtít jít furt kupředu a furt se snažit o víc a víc a víc. To, že se nepodaří, může se stát, ale snažit se. Takže my nelpíme na tom, že budeme si třeba dál, díl nebo něco takového, ale prostě sportovně chceme vyhrávat. Protože to člověka těší, proto ten fotbal dělá, než aby byl někde v nějaký divizi. Tady jsou 3-4 týmy napsané po roce, už víme proč, protože prostě nechtěli postoupit dál, ale já jsem cítil takový heslo, že je lepší být poslední mezi nejlepšíma, než první mezi nejhoršíma, jo? Takže proto je to dobrý, že ty zkušenosti pro mě jako pro amatéra, co můžu sledovat, ty kluky jsou perfektní, že jdeme zase o kruček dál a myslím si, že Fabio, kdyby tady dneska mohl sedět, tak by to potvrdil, že taky jako se chce snažit tu divizi prostě hrát co nejlíp a v co nejlepších jako místech umístění. Já to řeknu za kádr, tak všichni s tím šli do toho, že tohle to musí podstoupit, takže si to vědělo, počítaj s tím a za mě ten přebor, není to podle mě zase takový rozdíl s tou divizí. Ty kvalita týmu v přeboru je podle mě podobná, jako je v divizi. Takže už je jedno, jestli budete v přeboru nebo v divizi. Za mě v tom přeboru je zase dobrý, že člověk okusí jinou tu atmosféru v té divizi, protože pak, když už jsme, jak jsem říkal, vyhráli jsme ten titul 5 kol před koncem, tak už i ty pražský týmy mi některý přišli, že neměli takový respekt vůči nám, jo? Že to se mi úplně taky nelíbilo, takže bych nejradši šel fakt do té divize a vyhráli a šel ještě vejš prostě, co to bude. Respekt, jako nějaká situace se stala nebo něco, jako na co narážíš? Tak na co narážím, třeba teďka vím, co si pamatuju, Královice. Vyhráli asi teda zaslouženě, ale ty řeči okolo toho, že my jsme ty divizní, jo, že to na to nevypadáme, tak já to úplně nemám rád. Musí tam být nějaký respekt, musí vědět, že jako oni chodíme do práce, není nás tolik, museli vědět i tu soupisku, že jsou zranění a takovýhle věci. A ta projev té úcty vůči nám k mistrovi prostě tak nulová, což já úplně jako sám za sebe nemám rád. Takže asi vám teda nikde neudělali tunel, jak se dělá v Premier League, to vůbec, že by vás vytleskali. To vůbec. A jako naopak je super, že se proti nám chtějí vytáhnout. Beru to. Ale pak zase v nějaký míře, nějaký ty řeči, chápu, že jsme v té soutěži předvedli, jako co jsem čet, každý pondělí, tak jednoznačně spoje divizní tým, takovýhle věci. Jakože si myslím, že zasloužně jsme postoupili, ale jak říkám, nějaký ten respekt vůči nám by měl být větší. A z čeho myslíš, že to pramení? Lidi asi neumějí prohrávat, protože vlastně vy můžete být jakoby nervózní, nemůžete popichovat soupeře, ale okamžitě, jak pan rozhodčí pískne 90 plus prodloužení, tak z vás má spadnout veškerá ta zášť a pogratulovat soupeři a když to bude mistr, tak mu pogratulovat k mistrovským tituly zatleskat a tak, jako prostě rozhodčit se s nějakou grácí, protože vlastně nám ani jim o nic nešlo. Oni byli zachráněni, my jsme byli. Já se nebavím teď jenom o těch Královicích. Bylo to celou soutěž, jako i ze začátku. To, že nás ji porazili, tak říkám, super. Člověk si zahraje taky, ale říkal jsem i v rozhovoru v půlce sezóny, že nemám rád, když ten tým zaleze a odkopává balon.
třeba Ořeněv proti nám. Jo, takovýhle týmy, já nevím, já nechci být zlej nebo něco takového, ale proč teda postupují, když pak zalezou a nejdou si to rozdat proti nám. Jo, to je takový, když už jdu na to hřiště, tak chci ukázat, co ve mně je. A ne, že si stoupnu na svoji půlku a odkopávám balony a budu říkat, jo, 60 metrů jsem dal, co ty, a takovýhle věci. Což jako na jednu stranu, já to na jednu stranu chápu a na druhou stranu to nenávidím. Nemám rád prostě takový ty srabáctví. Když ono to je těžký, to máš přesně v profesionálním sportu, nikdo nebude vyčítat prostě Bayernu, že proti City zaleze, protože kdyby jako to s ním otevřeli, tak se to taky může zvrhnout a ono se to vlastně taky zvrhlo. V tom amatérském už se přesně bavíme o tom, že tak přijedou spoje, tak asi zalezeme, aby jsme dostali bůra, ale na druhou stranu tyjo, přece hrajou přebor a hrajou to, protože mě to baví, tak asi jako nechci stát na vápně a kopat to pryč. No ale teď jako... Je to takový polemizující. No, no takový... co je vlastně správně, no. A taky jsem se s tím setkal u toho amatérského fotbalu. Ani v jednom týmu se jako neschodnou třeba ten, celý ten tým nebo trenér s hráčem a jak to kdo má. Jo. Vždycky, že jo, i v té třetí lize, jako já jsem byl takový vždycky přehecovaný, a i v té třetí lize jsme měli hráče, který jako, hele, já jsem chodil, že mě to baví, jako tak na mě tak neřvej prostě. Jo, že, jako takže... jo, každý to má, je pravda, že tohle má asi každý nastavený jinak. Mm-hmm. Ale jak říkám, prostě ten respekt vůči tomu týmu, který hraje fotbal po zemi, nenakopává to a snaží se hrát a že udělá chybu a dám mu 3 góly a dělám, vy jste z divize, je to takový neúctivý, je to fakt neúctivý a člověka to jako zklame v té soutěži, si říkáš, tak vy budete furt tady, ale to je málo, ne? Není to málo? Takže takhle jako za mě, no. Co je vaše nejsilnější stránka, čím jste si soupeře nejvíc přehrávali? Fotbalovostí. Každý zápas hrajeme po zemi, hrajeme do poslední minuty fotbal po zemi a snažíme se dominovat na tom hřišti, že držíme balón, snažíme krátký na co nejméně dotyku, co nejvíc střelby, dostat se tam, neříkám dávat úplně zesměšnit, dávat goly do prázdný, ale hrát prostě fotbal po zemi, jako je první liga a takovýhle věci. Jako. Je to hodně závislý na tobě? Tím, že jsi říkal, trenér třeba není úplně tolik do taktiky, je to na tobě, aby ty jsi to ošéfoval, asi i ty jako jsi ten, co třeba přidržuje ten míč jako nejvíc toho rozehrává, tak není ten tým třeba až moc jako závislý na tom, jak ty zahraješ? To ne. Tam jsou víc zkušených kluků, co si řekneme, jak to budeme hrát, jak to chceme hrát. Mladým to vysvětlíme, aby to pochopili, aby to bylo co nejvíc účinný ten zápas. A vlastně většinou se domluví celá ta základní jedenáctka, si řekneme, jak to budeme hrát. Tím neříkám, že obcházíme Fabiha, to vůbec. Ale většinou si vysvětlíme, jak nejlíp to hrát a takovýhle věci. A vždycky nám to vyšlo jako na jedničku, teda až na těch pár zápasů, co to, ale přineslo to ten postup, takže si myslím, že ano, fungovalo to. Co přípravy na soupeře? Protože přebor to je takový malý rybníček. Já už jsem pak za ty roky vlastně ty jména pochytal a teďka vlastně v každém tom týmu, že jo, víš, že to je ten, ale měli jste to tak taky za ten rok? Jo, tak to, na tohle zase byl dobrý Fabio, ten nás na to připravil, říkal, bacha na tohle, ty hrajou takhle a takhle, výsledkově hráli takhle, takže na to jsme připraveni byli od Fabia. Ale jak sladit tu jedenáctku, co jsme, tak jsme si řekli, že jsme si ujasnili jako ten tým, ta jedenáctka, ještě jsme si doříkali věci, jak to budeme hrát, jak to chceme hrát. Vždycky to teda bylo tak, jak to bylo. Hodně mě zajímá, a stejně tak, jak se vám podařilo dostat vlastně do týmu Verniho, tak co takový Miskovič, jak se udělal tenhle přestup, jestli můžete říct konkrétně i tenhle ten případ? Jo, tak Miskoviče sehnala Kateřina, nebo ty? Zase. Takže Miškovič se sehnal tady, je to kamarád. Já do toho vstoupím. Já s Jirkou jsem si telefonoval, říkal jsem si, jestli, protože vím, že byl na pracáku byl přihlášený, hrál za Brozany a říkám, nechceš to zkusit u nás, ale seženu ti práci, budeš hrát se mnou i fotbal. On říká, hele, zkusit to můžu, no a slovo dalo slovo a šel do toho, za což jsem rád, že tam takovýhle frajera máme. No. Je to tichý, hodný kluk, který opravdu dře. Tak. I když jsme teďka prohrávali, tak zezadu běhal proti golmanovi, prostě aby ukázal těm klukům, fakt jakoby dobrý, fakt je to hodný kluk. Mm-hmm. Takže nemáte problémy s tím, že přijdou kluci z vyšší soutěže a řeknou si, jako přebor, tak tady prostě nebudu tak běhat, nebo jako tolik se už nedadřu, tak odehraju si to. Já se strašně těším na Košiho.
brát. Protože ten vlastně říká, že běhá tak, jako platíme, takže teďka bude malinko přidáno. Tak jsem zvědavý, jestli jako přešaltuje z toho přeboru té divize, takže vlastně zrychlí trošku ten svůj dlouhý krok. Jo, on je výborný. Tak jsem zvědavý, že ho budu sledovat, že vlastně malinko vždycky přidává tak, jak v jaký je soutěži, jo, takže... A zase víte, musím do toho stoupit, zase nebejt košil, tak těch pár zápasů nevyhráte. Jo, jasný, takže říkám, jako super. Přesně tak, jako koši je takový, jaký je. Každý tým se podle mě na něj připravoval, ale on je tak zkušený, že dá góla v 90. a rozhodne zápas. Celý zápas tam může chodit, já nevím co, ale prostě přijde 90. a vy se na ní potřebujete spolehnout. Dáte to tam a on tam je. Takže jako za mě takovýhle frajeři, jako když tam máte v týmu, tak je to fajn. A tým samozřejmě už je na košil zvyklý, že když si zavelí a že vlastně, nechci říct, že odejde dopředu, ale odběhne dopředu a zůstane chvilku vepředu, takže se tam mění, že už jsou zvyklí hráči, že ho zastupujou. A on je výborný na timingu na tu hlavu a prostě je to fakt jako neskutečný hráč. No a jak myslíš teda, zvládne to odchodit i v té divizi, anebo ho donutíte? Nechci říkat odchodit, ale já si myslím, že takovýhle frajer tam bude hlavně cítit vzadu. On má fakt velké zkušenosti. A v kolika jo, zápasech... Tak jako o jeho fotbalových kvalitách se jako vůbec bavit nemusíme. No jasně, že tam jako ten frajer bude cítit i v divizi. Ty jeho zkušenosti, že... Sice asi teda... Přidá, ale bude to dobrý. Určitě přidá, on hlavně povýšil teďka, že to nějaký šéf jedné firmy, nemůžu jmenovat, abych nedělal reklamu, a má krátký a dlouhý týden, takže prostě to bude tak, že bude moct třeba ne jenom dvakrát v měsíci, ale třikrát v měsíci, jestli jako vezme dovolenou, ale že jednou v měsíci prostě bude chybět. No, takže to musíme nějak natajmovat na nějaký ty silnější ty soupeře, aby u nás byl. Ty jsi nikdy nehrál vlastně fotbal, aniž bys u toho musel makat? Dalo by se říct, že z začátku ne, ale pak už jsem musel. No. Pak prostě, jak říkám, ty peníze v českém fotbale nejsou, takže člověk, aby se uživil, tak od nějaký třetí ligy člověk chodí do práce a trénuje a hraje zápasy. No. Od třetí to chápu, no. I v té druhé mě to jako překvapilo. Mě to, no. Překvapilo. Tam pak člověk už jsem měl rodinu, takže jsem potřeboval nahrabat co nejvíc peněz a jediná možnost byla přes majitele Chrudimi si tam sehnat práci, dojíždět tam, vlastně ve 4 ráno vyrážet, v 5:30 tam dojet, být tam celý den a v 8 večer se vracet, jako nebylo úplně pro mě ideální, no. Proto jsem taky i skončil s tím fotbalem, protože jsem na ní zanevřel. Nejenže člověk čeká měsíc na výplatu, když má nějaký placení, takže to bylo taky jedno z toho. Takže jsem prostě řekl už dost, kašlu na to, půjdu tady pracovat. Půjdu k Fábiovi, půjdu do spoju, tam prostě to je tak, jak to je a za mě je to prostě přínos do života, plně otočka hrozná. Mě říkal, že ty starší hráči už jakoby, nechci říct, že netrénují, ale už jak mají to tělo zničené tím náporem vlastně, tak to má svalovou paměť. Že? Když jsem se o tom bavil s Jirkou Šlégrou, pardon, že tahám takhle hvězdního hokejistu do rozhovoru o fotbale, tak říkal ten Kovalčuk taky, že vlastně on moc netrénoval, ale jak měl tu solou paměť, že si jen tak jezdil po tom ledě, ale prostě jak věděl, co má kde dělat, tak protože říkal, že už to tělo v jeho letech, 37, že už prostě nevydrží takový nápor, jako když mu bylo 23, že jo, takže oni trochu ubírají ty lidi, jenom aby díl vydrželi vlastně v té vrcholní formě, no. Sám jste říkal, že fotbalu nerozumíte. Co vás motivuje ten fotbal dělat? Mně se to líbí ze sportovního hlediska. Já mládnu mezi mladýma klukama. S Fábiem jsme si a s Ivanem Komorským nesmírně sedli jako trojka. Já jsem samozřejmě na ten fotbal nejslabší. Oni mě něco naučili. Jsem taky trochu ješitný a jsem strašně rád, že prostě budíme ty klidné vody, protože o té svoje práce pořád mluví. Jakkoliv dobře, jakkoliv špatně, tak to vás prostě nabíjí to, že asi to děláte dobře, že vás, když vás pomlouvají, tak vlastně vám žijou, že jo, vlastně, takže to se mi na to moc líbí. Já miluju sport, takže líbí se mi to. Okay. Já vždycky na závěr podcastu dávám takzvaný volný slovo, říct, na co jsem se třeba zapomněl zeptat, nebo nějaký vzkaz pro lidi, co si tohle třeba pustí. Tak bych vás jednoho po druhém, jestli máte něco připraveného, poprosil Verný, něco na závěr. Já přemýšlím, co říct. Tak dobře, tak já bych se mu chtěl na závěr říct, že ať vám dlouho vydrží ten podcast, ať vám jdou diváci
hodně sledovanost. Děkuju. Chtěl bych poděkovat celému našemu týmu, i grilaři Buřtu, prostě všem, co to uslyšej, a hlavně ať lidi mají radost ze sportu, ať se mají rádi, a ať je klid v rodinách prostě, no, a přátelství. Děkuju. Co ty máš tam nějaký vzkaz? Já bych asi jenom doplnil, že taky bych chtěl poděkovat celým spojům, tobě za pozvání, a všem jenom hodně zdraví a štěstí. Tak jo. Směrem teda. Dobře. Tak tím to asi uzavřem. Tak moc děkuju, že jste dorazili, děkuju za váš čas, děkuju, že jste nám ukázali tenhle obrovský pohár. A ať se daří v divizi. Já jsem rád, že přežil oslavy tedy. Jako, že to se o nás mluvilo, kdyby jsme to zničili. Tak to možná ustřihnu ten konec. Aby si na svazu neříkali. Tím už to nála nebude. No, právě. Dobrý, tak moc děkuju. Šíma byl jediný, co si ho narval obrácně na hlavu, byl asi po hospodě. Já viděl u tebe teda, popravdě. No, jsem se mu to naučil, ale okej. Okay.